Tady náhradní díl ČZ Java Autozoučák. Všude, kam se podíváme, tak vidíme motocykly ČZ. Starý motocykly tady máme. Nový motocykly jsou tady značka Penta, Torete, pak ČZ 180. Tady máme ČZ 125, typ 519. Tady je ČZ 250, typ 513, komisní prodej starší, 107. Tady je další 107. Tady je kuchyňka, tady máme cirgulu. Podíváme se dál. To je další motocykl, to je ČZ 150. Tady máme motocykl ČZ 250, novej. To je nový motocykl a ten čeká na novýho zájemce, po případě závodníka. Tady se podíváme do 13. komnaty. Tady jsou velké zásoby. Tady máme kolečka do převodovky, vidlice, americké filtry, další příslušenství, sedla, bočnice a tak dále. Tady máme malý motocykl, zatím máme další motocykl ČZ, gumy, blatníky, rávky, krabice, koncovky, vzadu jsou rámy, skovaný, nádrže, stůl, no samozřejmě mrdník, počítač a tak dále. Další místnost, tady jsou rámy, blatníky, bočnice, sedla a tak dále, a tak dále. Tady je další skládek. Tady máme kola. Točíme to pro případ, že by nás vykradli, aby jsme to měli trošku zdokumentovaný. Hrávky, kejvačky, duše, válce, hlavy, motory, vidlice. Tohle je krámek, tady prodáváme. Máme tady špatné osvětlení, ale něco je vidět. Aby byla celková představa, jak to vypadá. Teď máme polední přestávku a jíme. Jedeme do Itálie k Pochettinimu závodit. Tady máme dědouše. Dědu připravuje si něco k jídlu. Tady máme naše nový auto. Tady máme našeho nového Renaulta 19. Děda jadí. Tady je Zenda, jak hapá s kolegou. Přijde do dávce, mě vezou motocykl. Podíváme se na něj, na modrázka. Tak, tady máme náš motocykl. Tady je druhý. Zenda. Už tu máme první opravu Zendy. Jsme v Itálii u Kukyho. Tady vidíme menší skladiště jako pod boudou. To hlídá tenhle barik. Tady vidíme jednu ČZ-tu, tamhle druhá ČZ-ta, to je Pukyho areál. Já ti řeknu, u mě byl úsak. Jak jenom dělá klapány, alebo všechno špionáž, ale oni čekají, já jedu pryč a potom jeden mechanik se ptá, co to je a... Teď jsme v Pukyho areálu, samý motocykl.
jedna java, druhá java, tam je čerec 125. Tady máme další čízu. Máme paní Vlková s Vincou, máme Zdeněk, máme vzadu je někde Zdeněk Paterů, Puky Motor s nějakým Francouzem. Tady máme Taťuldu, tady máme Hondu, tady máme javu jednu, druhou javu, máme nějaká Montesa, máme java, tady jsou další stroje. Tam máme čízu, zatím nevím, co to je za stroj, je Honda. Tady máme jednu čízu, druhou čízu, Puky Motor a teď to pomalu začíná ta řada motocyklů. Lui la sette colonnami, je peux pas lui dire secondo lui è fausse. Tu comprends? C'est moi, oui, mais... Non, motociclo. A moi, il a fait la bombe. Ah, moi, il a fait la bombe. La bonne bombe, il a fait que... Et moi, je peux pas... Et c'est ça le problème, parce que moi, j'aimerais bien qu'on peut même... Tu peux me dire... François Jacquin, bon, à l'époque, il l'avait vu, mais je peux, moi je l'ai acheté, donc oui, alors, je peux en disposer, mais c'est vrai, carénage. Oui. Le carénage, il a la protection pour les mains. Mais j'ai vu des photos en 75 de Chine, il a... Máme další čízu. Ale pro tyhle ty budníky jsem tam měl taky, vyšel čenek, no. Asfaltový. Moríny. Tak nahýta se mi neprovodně všechna teďka, Řemínek až to vidí. Samá čest je to. Qui viene erogato la luce per il faro. Ma noi dobbiamo vedere di fare qualcosa. Perché non ho mai dove attaccare? Nel 2,5 lo infili qua, questo qui invece te lo vedi lì. Quello sì, lo so. Ecco. Ma è una cifra che è stato stupido. Kolik dopo Zustaro, Tevzenu, è troppo anticipato. Canali, a No. Non glielo bene. Allora, aspetta un attimo, aspetta un attimo, tira un po' via, tira via un attimo. Bude montovat.
Zábava tady byla. Pán Hamršník, Puky. Dobré, dobrý je. Petříku, jste unavený po včerejšku trošku. Paní Velková se stále směje, to dobrý, Petřík není. Do padáku přijíždí, očekávám ho. Pětačtyřicítka se snažila držet krok s velmistrama. Na Valmalera, motokrosovém středisku. A už zde máme první zetky. Puky motor, podíváme se na trať, tak tamhle někde bych měl jezdit a budu nabírat zkušenosti ze zahraničí. Tam nám jde děda, tomu se to velice líbí. C'est vrai, l'autre garde coup avant il est là. Ça c'est 78, 77, 78. A dobrý. Pán Hamršmík je tady. Tady je. Ahoj. A vy se znáte. No, dáme. Tady máme startovací zařízení. Od startu máme upravenou trať. Máme do kopce. Tady máme sjezd, ten 100metrový. Upravoval teď buldozer a to je samá rovina. Puky motor. Puky motor a jeho sponzor před 20 lety. Lei normalmente vi fermate stasera per... 3 veterány vítěze. Ano. Jak se řekne? Jedete. Perché siamo tre vecchi piloti, tre vecchi simboli del motocross. Tak celá sbírka ještě není celá, ještě se tam musí něco vejít. Se mají ještě přijet. Jako. A tady máme motorku po Roger de Coster od Pukyho. No, zatím máme modrázka. To prosím, myslím, že musel být kovaná kvůli. Celá v červeném. Ty ve 519. No, já tam mám teď akorát od jednoho pražáka, taky chce. To je originál, no. Vím, že tenkrát si přišel Vlasta válku, začal na Jávě pokládat lomiče. Tam nepojedeme, jak oni příště se třeba na ně vykašlou, zase nikdy nepojedeme. C'est l'ancienne de Gary Nixon. Boîte 6, et c'est plus dérivé de la série moteur. Puis après pour le bol d'or. Lequel il avait soudé des anneaux petits 25.
qui est une machine d'usine, alors avec un cadre plus large que là. Mais c'est 250, puis j'ai celle de Ravel aussi. La Christian Ravel. C'est tu Ah ok, sur les tchèques maintenant. Mais c'est vrai qu'elles sont belles. Du jeune, hein. C'est normal, hein, ça fait. Allora, e poi dice Monti, Monti. Ti perché ti infatti abbiamo Zotku, podíváme se na ní zblízka. Váha funguje všude. Anche dare una di garaffa di In quarta posizione delle Leonardo Cocconi. První závodník přijeli. Jaroslav Kuran su CZ del 1989 della Federazione Motociclistica Ceca. In quinta posizione Leonardo Cocconi su CZ74 di Parma.
Příprava na předávání cen za chvíli začne. Motociclistica. Il concorrente numero 3, Mauro Santi, su CZ75 di Firenze. Il concorrente numero 4, Luigi De Gobbi, su CZ76 Fuchi di Biella. De Gobbi e De Conti stasera. I premiati possono mettersi di questa parte così distinguiamo quelli premiati da quelli non premiati. Il concorrente numero 7, Gabriele Pia, su CZ73 di Asti. Poi ancora il numero 10, Fabrizio Gatti, su CZ73 di Torino, campione regionale del 66, giusto? Poi il concorrente numero 11, Adriano Micotti, su CZ75 di Firenze anch'egli. Concorrente numero 13, Stefano Poselli, su CZ73 di Ferma. Ancora una coppa per il concorrente numero 35, Valerio Gamba, su CZ77 Pucchi di Asti. Al concorrente numero 17, Leonardo Cocconi, CZ74. Cocconi. Sì, è quello, è una targa. Leonardo Cocconi su CZ74 di Parma, colui. Poi il concorrente numero 37, Gianpietro Loggia, su CZ77 di San Biagio. Ancora con il numero 45, Jaroslav Kuran, CZ89 della Federazione Motociclistica Ceca. E infine la premiazione ufficiale con il numero 111, Renato Chirio, su CZ73 di Torino. Veniamo ora ai premi speciali con un piatto con la moto numero 1 che è stata ritenuta dalla giuria la moto più originale presente oggi alla la più bello, ma chi decide? Decide, visto che è una gara via! Cecoslovacco, va bene allora, Kuran. Grassi a Jaroslav Kuran, la persona che arriva da più distante. Ora veniamo. Complimenti a tutti e un augurio e grazie anche dalla Federazione Motociclistica per questa organizzazione. Molto bene. Girati Gianni! Ecco, esatto, così, perfetto. Abbiamo ancora due bielle che mente farli dorare. Vogliamo vederle nude? Non so, Una foto di gruppo, va bene, allora che è raro trovare per terra perché normalmente è sempre seduto a 2 metri d'altezza sulla sua moto. L'amico Bisoglio che hanno presenziato e hanno permesso, scusi, ma è a posto, l'anno prossimo una cosa da tutti gli aspetti. Carlo, fai una foto con questa. Siamo stati oggi. Poi vediamo, sì, poi vediamo noi. Legend Bike, ne? Dai, danno a tutti gli sul partito. Monte Carlo.